Je to program, který se zaměřuje především tedy, jak bylo řečeno, na oblast kreativní a kulturní a jeho cílem, jediným vlastně hlavním cílem je doplňovat to, co v podstatě se děje na úrovni členských států. Podporujeme nebo nabízíme podporu, lépe řečeno, pro všechno, kromě samotné výroby filmů. Protože samozřejmě podporu některých festivalů, materiále, to je hlavní cílem toho programu stále je, aby teda ty filmy se pohybovaly přes hranice, aby ty evropské filmy se promítaly v jiných zemích, než v těch zemích, ve kterých vzniknou. A aby se alespoň trošku s těmi malými prostředky, který ten program má, čelilo té propagační mašinérii americké produkce. Pokud jde o ten podprogram Kultura, tak tam se budeme pokračovat vlastně do značné míry v tom, co jsme dělali dosud, to znamená podporovat ty kooperační projekty spolupráce, budeme podporovat překlady literárních děl, ten program bude dále financovat některé celoevropské kulturní sítě a je tam novinka, které říkáme platformy. V podstatě chceme, aby vznikaly projekty, které zahrnou velký počet členských států a velký počet kulturních operátorů s cílem vytvářet vlastně evropské programování. To znamená nejenom umožňovat, aby se ti lidi scházeli a vyměňovali si zkušenosti a nějakým způsobem se lépe poznávali a obohacovali, ale aby přímo vytvářeli teda nějaké výsledky té kulturní činnosti a ty výsledky potom, aby cirkulovaly teda po těch členských státech. Jsem ráda, že ten projekt funguje a mě osobně teda hrozně moc pomohl a nejsem sama, těch kolegů je víc, já jsem tady jenom jako jejich zástupce a to tady Daniela, myslím, by mohla říct, kolik konkrétních projektů filmových ten development získal. Tak děkuju.